10 000 pěšců vyběhlo v neděli 3. května ze Staroměstského náměstí, a to v rámci Volkswagen Prague maratonu. Obdivuju Karla Kapalba s tou jeho vytrvalostí prosadit pražský maraton mezi ty nejznámější maratony na světě, a jsem rád moc, že se mu to povedlo. To je 21. edice, ale 20 let uděláme na náš pražský maraton. Na maraton se přihlásilo kolem 10 000 závodníků a rozdělen byl do několika kategorií. Běžci mohli běžet jako jednotlivci, v týmu nebo běžet štafetu. My jsme postavili naši štafetu a běží samozřejmě vybraní ti nejlepší z nás, to znamená jeden radní, pan Macháček, jeden z našich zastupitelů, pan Kračman, jeden z našich zaměstnanců, pan Brabec, a Fabio Polverini jako jeden z našich občanů na Praze 1. Já se budu muset zpytovat sám sebe, abych na podzim aspoň těch 10 kilometrů dál. Běžecká dráha byla doplněna speciálními atrakcemi. Máme, já myslím, 41 kapele, je hudba, a máme malý divadlo, máme diety, máme každý 5 kilometr máme obešertovaný stanice, máme potom každý další 5 kilometr máme zakránka. Celý maraton probíhal bez organizačních zádrhelů, a tak mohli běžci s radostí a bez problémů dobíhat do cíle. Aneta Lednová, Televize Praha.